Skočil do druhé půlky rozjetého zápasu po vyloučení naší jedničky. Jak se ti hrálo, jak se ti chytalo? Jak jsem šel vlastně na hřiště, tak jsem byl trošku vystresovaný, protože to bylo jako všechno narychlo, ale potom přímáku, co jsem tam jako mírně vytlačil do té tyčky, tak to bylo výborné a už jsem cítil mnohem líp. No, za mě jsi vypadal velmi dobře. To doufám, že to jako tak vnímali všichni. Každopádně chtěl bych poděkovat celému našemu týmu jako za parádní výkon, týmový výkon, a tak to má být, tak to má být vždycky. To vypadá, že v sobotu proti Slavii nastoupíš? Je to možný. Tak ti budeme držet palce, jo? Dobře, díky moc. Díky taky, ahoj. Nasled. Petře, tvé hodnocení zápasu? Tak, byl to těžký zápas. Emotivní hodně. Emotivní, samozřejmě, ten konec byl emotivní. I v 10 hráčích dosáhli po vítězství, snažili jsme se urovat 3 body. Od té červené karty už to bylo pro nás těžký v tomto počasí. Musíme kluky pochválit, že v druhé půlce po taktické stránce zvládli ten výkon tak, jak jsme chtěli. Takže nakonec s bodem asi musíme být spokojeni, když na konci ty 2 vložené šance byla obrovská škoda, že jsme neproměnili. V sobotu máme Slavii, tvoje pozvánka? Ať lidi přijdou a naši ano. Fanoušci, kde budeme bojovat určitě o 3 body. Žádný zápas pro nás není předem ztracený a každý chceme vyhrát. Díky za tvůj čas, ať se daří. Taky děkuji.